V roce 1972 získal jeden německý manželský pár hned 12 obrazů, které do té doby vlastnil sám autor. Ty byly vystaveny toho roku na rozsáhlé muzikově retrospektivní výstavě v galerii Baukunst v Kolíně nad Rýnem. Přesto na dlouhých 41 let byla tato jedinečná sbírka obrazů Františka Muziky zcela zapomenuta. Objevení této kolekce je významné v mnoha směrech. Nejenže nám umožňuje setkat se po mnoha letech s výjimečnými díly tohoto malíře, ale také nám vlastně ukazuje na dobové, velice pozitivní přijetí Muzikova díla v zahraničí. Ta sbírka je výjimečná v mnoha ohledech. Už jen představa, že Muzika se dokázal vzdát svých 12 obrazů, ukazuje na zcela výjimečnou vzájemnou sympatii mezi sběrateli a muzikou. Mnohé z nich pro ní museli znamenat opravdu hodně, protože po léta uchovával ve svém ateliéru. Struktura sbírky je velice vyvážená. Vedle velkoformátových děl zde nalezneme i menší, komornější práce. Navíc časový průřez s sbírkou přesně kopíruje Muzikovu poválečnou tvorbu. Období končících 40. a celých 50. let zastupují zátiší s hlavou v šedé a strom 16 v růžové. Přitom v této době Muzika ani příliš netvořil. Po roce 1948 nemohl svou volnou tvorbu vystavovat. Obrazy z 60. a 70. let, kdy byla situace pro muziku podstatně příznivější, zastupuje většina námětových okruhů této doby. Nechybí antropomorfní vichřice, mystická věž, citadela či emblematické larvy. A samozřejmě Elsinor, stěžejní námět Muzikovy poválečné tvorby. Cílem výstavy je podělit se o krásu této sbírky s širokou veřejností a vzdát hold nejen Muzikovi, ale i těm, kteří tuto sbírku vybudovali. Pro řadu sběratelů Muzikova díla bude tato aukce asi životní příležitostí k obohacení jejich sbírek. A doufáme, že pro všechny, kdo si nenechají výstavu jít, bude snad i výstava sama nezapomenutelným zážitkem.